Takže lidi, já vás zdravím a vítám u dalšího kreslení Hydry a předem se omlouvám za to, že to včera nevyšlo to video. Nicméně jsem říkal, že jsem nakreslil jenom kousíček a nechtěl jsem to splácávat na 5 minutovku, takže jsem dneska dodělal větší kus a hlavně úspěšně jsem konečně dokončil kompletně nakreslenou celou Hydru, ne Erniku, pozor, ještě nemám pozadí. Takže ale Hydra je kompletně dokončená, to znamená, že už se vrhnu na pozadí a to už většinou se s ním tak nebabrám, jako jsem se kreslil s tou Hydrou. Takže doufám, že to bude už tak v rámci rychlosti nějak to rychle dodělat a už se můžeme vrhnout už na další, protože mi přijde, že jsem se s touhle Hydrou strašně dlouho už strcal, ale to nebylo tím, že bych se jí věnoval, ale tím, že jsem na ní neměl spíš čas, chudák, děvče, takže mi spíš bylo líto, ale tak nebo tak už bych byl rád, kdybychom se přesunuli trošku dál, protože ten obrázek se dlouho táhne, tak mě to potom přestává i bavit kreslit pořád dokola. Nicméně tohle je jedna z informací, kterou samozřejmě teď vidíte, jak se formuje před vašima očima. Mně spíš šlo taky o to, abych vám oznámil to, že se do 6. prosince stále ještě můžete přihlašovat do turnaje v Hearthstonech. Napsat mi můžete na e-mail, který vidíte dole pod videem. Tam mi prosím napište svůj battle tag a svůj nick ve hře. A prosím taky, možná by bylo ideální, kdybyste tam poslali i svůj věk, abych vás mohl nějakým způsobem rozřadit do jednotlivých turnajových skupin, který se vlastně budou zúčastňovat a byl bych velice rád, aby se zúčastnilo co nejvíc lidí a ještě podotýkám, že se budete jenom se základníma kartama, takže se nebudou používat žádný jiný karty než opravdu jenom ty základní, které máte ve hře, ty se vám odemknou, jakmile dojedete s nějakým povoláním na 10. úroveň, což je druhá podmínka a to je to, že povolání, se kterým budete hrát, musí mít 10. úroveň, alespoň to, dá se to přibližně zohrát asi tak za hodinu, možná hodinu a půl hraní, když budete hrát proti Inkeeperovi, proti obyčejnému počítači, tak to zvládnete úplně v pohodě sami. Tak tohle to byly informace, které jsem vám chtěl říct, co se týče nadcházejících věcí. Samozřejmě nezapomeňte, že veškeré informace, které se blíží, nadcházející streamy a podobně, všechny najdete taky dole pod videem na facebookové stránce. A co bych vám ještě řekl? Teď už nic nenapadá. Samozřejmě zítra se můžete těšit na dračí doupě, to je klasika, v neděli asi patrně na nějaký RPčko, ještě uvidím, jak to budu zvládat časově, teď mám trošičku stresující víkend a příští víkend vypadá to, že nebudu vůbec stíhat, protože musím jít do práce jako největší debil, takže uvidím, jak to vůbec budu stíhat všechno, nicméně rád bych, aby se odehrálo alespoň něco a samozřejmě bych byl rád, aby u toho bylo co nejvíc lidí a taky, aby se jim to líbilo, takže nějaký čas to určitě chce, abych všechno připravil a tak. Není to tak, že bych to prostě vyprstnul na papír a už by se hrál, tak to bohužel nefunguje. Abych tomu dal nějaký příběh a nějaký zaujetí podobné věci, tak to samozřejmě vyžaduje svůj čas a svoje místo a ne vždycky ten čas a to místo bohužel je. No, nedá se nic dělat. Nicméně vidíte, že tady už, jako co se týče Erniky, kterou kreslím tu Hydru, tak se dostávám do šupinatý práce. Tohle byla asi nejnudnější, ale nejpracnější a nejotravnější věc. Ale ne nejnudnější nezbytně, protože když už jsem to dokončil, už mě to celkem i začalo bavit. To dokreslování těch jednotlivých šupin, i když to teda trvalo fakt neskutečně dlouho, tak nakonec to přece jenom nějakým způsobem fungovalo a byl jsem celkem spokojený s tím, jak to vypadá z dálky, protože když se to podíváte velice zblízka, vidět, že to jsou fakt jenom kroužky, které jsou napráskané vedle sebe, ale byly to trošičku prodloužené kroužky, vypadaly jako C-čka, které se sbíraly za komunistů, protože jsem je naskládal vedle sebe, tak aby samozřejmě pokračovali po délce a po růstu krku, tak jak mají šupiny správně vypadat. Tudíž vlastně vytvořili ten efekt toho, že tam ty šupiny opravdu jsou, kdybych je tam naskládal jednu vedle druhý a neměli žádný směr ani tvar, vypadalo to velice blbě. Takže pokud to budete chtít zkusit, určitě myslete na to, že ty šupiny musí vést směrem od hlavy dolů, protože žádný šupiny rostou směrem nahoru, že jo? Vždycky to je tak, aby se ten tvor mohl pohybovat a zároveň to vytvářelo obranu. To znamená, že jsou pokládány jako střešní dašky, jedna přes druhou směrem dolů, nikoli směrem nahoru, protože by to byl samozřejmě nesmysl. Takže na to vždycky myslete, že budete kreslit tyhle ty věci. A co se týče toho, že ty šupiny nejsou tak vidět, jsem to kreslil jasně černou barvou, je to, že jsem použil asi, pokud se nepletu, na svícení asi na 30% bylo hustota té vrstvy, kterou jsem použil, takže samozřejmě to si můžete upravit podle vaší potřeby, ale mě šlo spíš o to, abych nevynikl, aby nezanikly ty stíny a ty světla, které jsem se dělal na těch obličejích, na tom krku a tak dále. A kdybych to nechal v té původní síle té kresby, tak by to strašně moc zaniklo a to jsem právě nechtěl, chtěl jsem, aby to bylo aspoň trošku výrazný. Tady už vidíte, že jsem to právě stáhnul, tady to možná je i trochu vidět, já nevím, to je 60%,
možná, to je ale asi blbost, podle mě to bylo míň teda. Myslím si, že míň, no samozřejmě to uvidíte vy na vašem obrázku, když to budete kreslit. Rozhodně doporučuji to vyzkoušet, vždycky to můžete přece vrátit zpátky, to je ta výhoda toho dělat na počítači, nakreslit na papíře, protože když něco na papíře zkoušíte, většinou už si musíte být dopředu jistý tím, že to znáte. Že už víte, co děláte. Což mi připomíná jednu věc, kterou jsem vlastně říct chtěl, což se mi úžasně teďko samo od sebe vybavilo. A to je to, že jsem mluvil teďko s jedním kolegou, který se zabývá kreslením, dělá kresby celkově do časopisu a podobné věci. A bavil jsem se s ním a on mi říkal, že já jsem se teda vlastně ptal, jestli je lepší kreslit na papíře nebo na počítači. A on mi sám říkal, že z papíru přešel na počítač, ale že nikdy není na školu se nakreslit na papíře. A když jsme se spolu bavili o tom trochu víc, tak mi řekl, že je možná jednodušší naučit se kreslit na počítači než na papíře. Protože když se naučíte kreslit na počítači a naučíte se vnímat chyby a podobné věci na papíře, vám to potom bude snáz, protože už budete vidět, do čeho jdete. To je taková zajímavá informace, přišlo mi to celkem užitečný, když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si říkal, že vlastně asi jo, protože když kreslím na papíře, tak nějak už se rozmýšlím spíš nad každým tahem, než dřív, když jsem kreslil na papíře, bylo to čmár, čmár, čmár. A doufal jsem, že z toho něco vzejde. Je fakt, že když jsem se s tím kreslil, posledně jsem dělal takový různý skeče v práci, no. Když jsem dělal takový různý skeče během pauzy v práci, tak jsem si vlastně zkoušel, co a jak to vypadá a musím říct, že jsem nad těma obrázkama už se pozastavoval a vnímal je i trošičku jinak. Takže jestli vám to můžu doporučit, opravdu zkuste si na tom počítači kreslit a nemusíte mít tablet, nezbytně není nutný tablet, ale prostě zkuste si třeba pomocí myše vytvářet úplně obyčejný třeba prostorový obdelník nebo prostě něco podobného, jenom abyste začali vnímat ty obrysy, ty tvary a další věci okolo. Protože to si myslím, že je mnohem praktičtější a možná by vám to pomohlo víc, než kreslit jenom na papír a doufat, že to bude všechno v pohodě. Samozřejmě na tom počítači se dá kreslit i dalšíma věcmi, nemůže jenom myš. Viděl jsem člověka, který si dokázal nějakým způsobem specifikovat tablet, normálně typický grafický tablet, který fungoval v tom stylu, že když na tom kreslil, tak to normálně fungovalo, přenášelo se to. Ale říkal, že ta tuška byla šíleně drahá, co si teda pořídil, že se prý dá vyrobit nějakým způsobem, ale že se prý ta výroba, jako musí se to umět samozřejmě, a když už si vyrábíte doma ručně, tak prý většinou ta tuška je strašně silná, takže pokud nejste zvyklí prostě mít v ruce nějaký takovýhle silnější pero, kterým budete vlastně kreslit nebo něco podobného, tak asi patrně by vám to nevyhovovalo. Já nevím, říkám, je to každýho věc, já si to nemůžu představit, nedokázal bych to, už teď, když mám grafický tablet, tak mi to přijde jako hloupost to zkoušet, protože by to byla krok zpátky prostě, ale myslím si, že asi funkční by to být mělo. Netuším. Nemám ani tablet, ani to peru na to. Takže netuším, jak na to, jak by to fungovalo. No nicméně, dámy a pánové, vidím, že moje video se pomalinku chýlí ke konci. Já už vás nebudu dál zdržovat. Chtěl jsem vám jenom popřát nádherný zbytek večera. A s těma, co budou chtít, tak se uvidím ještě dnes večer na Hitboxu. A s ostatníma snad o víkendu na YouTube, na streamu, na Dračí doupě. Mějte se krásně, loučí se Arilestos a já vám přeju nádhernou dobrou noc. Ahoj, lidičky.